everything to your satisfaction, sir. Oh. Is everything all right, sir? Oh, yes. Are you sure? Oh, yes. Jsem rád, dámy pánové, že se společně vidíme u dalšího vaření na kanále FlyWindow.cz. A proto si dneska uděláme hovězí tatarák. Jde se na to! No a co budeme potřebovat na hovězí tatarák? Budeme potřebovat hovězí na tatarák, worcesterovou omáčku, kečup, žloutky, hořčici, cibuli, česnek a břežichu na ozdobu, sůl, pepř, krajíce chleba a olej. Do masa přidám sůl a pepř. Tak. A teď přidám další ingredience. Cibule, žloutky, kečup, hořčici a worcesterovou omáčku. A teď důkladně promíchám a dám odložit do lednice. Maso je téměř odleželé. A nyní si osmažím topinky. Tak, dámy pánové, a teď tatarák ochutnám, jestli je správně ochucený. Není co dodat, dámy pánové. Maso je odleželé, topinky usmažené a nyní je čas na servírování. Všem vám přeji dobrou chuť. No a co jsem potřeboval na hovězí tatarák? Potřeboval jsem hovězí na tatarák, sůl, pepř, cibuli, žloutky, kečup, hořčici, worcesterovou omáčku, olej, krajíce chleba, česnek a řeřichu na ozdobu a těším se na vás u dalšího vaření. Mějte se hezky a ahoj!